68. výročí konce druhé světové války a osvobození americkou armádou si v úterý připomněli obyvatelé Bělé nad Radbuzou a jejího okolí. Podvečer 30. dubna byl v Bělé doslova nabitý událostmi. Zároveň se tam totiž stavěla Majka, odehrávala pouť a večer pak patřil zábavě s country hudbou. Oslavy začaly vzpomínkovým aktem u pamětní desky v dnes už zaniklé obci Růžov, kde zemřeli američtí vojáci. Jedná se o příběh zajatců a koní v Hostouně a v Bělé nad Radbuzou. Na tomto místě došlo k poslednímu střetu, zde padli dva příslušníci americké armády a shodou okolností jednotka, jejichž to byli příslušníci, do dneška existuje, je plně funkční a ještě ke všemu sídlí kousek od nás ve Velseku a pravidelně se tohoto aktu účastní. Jsem velitelem jízdního pluku, který se dřív jmenoval Dog Company. Byli to právě ti vojáci, kteří vysvobodili spojenecké vězně a cenné lipicány. Je to pro mě velká čest vyjádřit úctu padlým vojákům, kteří bojovali za svobodu této země. Tyto muži, kteří tady dneska jsou, asi zhruba za měsíc odjíždí do Afghánistánu bojovat. Z Růžova se pak oslavy přesunuly na zcela zaplněné náměstí v Bělé. Slavnost u památníků padlým si tam nechal ujít jen málo kdo. V letošním roce si připomínáme 68. výročí osvobození našeho města americkou armádou. I tam byli při aktu američtí vojáci, do Bělé totiž jezdí pravidelně. My tady přijedeme každý rok, tohle už je můj 3. rok, co jsme to tady byli. Před 2 rokama jsme nemohli přijet, protože jsme byli v Afghánistánu, ale každý rok my chceme přijet, tady být s našimi partnerama. Češi vždycky strašně nás tady mají rádi. Petr Vach je původem Čech a stejně jako jeho kolegové je i on přesvědčený, že podobné akce by se měly odehrávat každý rok. Ty dva, co zahynuli, ten Sutton a Owen, ty se nezapomenou. Mně se to ohromně líbilo, líbí se to opravdu, že to takhle probíhá, že se uctívá furt ta památka. Vždycky to má takovou hezkou atmosféru. Ty mladí už na to trošku zapomínají a myslím, že tohle je pro ně trošičku atraktivní, když jsou tu přítomní vojáci, auta a military klub a vždycky se nám to líbí. Pak už na místní čekala hlavně zábava. Děti se mohly vyřádit třeba ve skákacím hradu. Velkou pozornost budila také právě vztyčená Majka a večer pak pokračoval zábavou s country hudbou. Lidé, které jsme na akci oslovili, se jednoznačně shodli. Poslední dubnový den si v Bělé užili a příští rok si ho určitě nenechají ujít.